pane, setkání se podařilo uskutečnit, tak já vám představím tady pamětníky a naše vlastně spolupracovníky na té soutěži. Takže pan inženýr Erik Špic a pan Hanuš Holzer. A jinak přezdívky, Erik měl přezdívku Špulka, vysvětlí vám proč, a pan Holzer měl přezdívku Extra Boost, takže taky to. Musíte mě omluvit, protože já mluvím špatně česky, protože mluvím celý posledních kolika 60 letech mluvím francouzsky, protože žiju v Paříži. A když to Hanuš, ten má manželku češku, tak je na tom líp. Tak musíte občas já hledám nějaké slovo, tak mě musíte pomoct. Já nevím, jestli jsem na tom líp, protože naopak je to horší, protože češka mě může česky nadávat, takže jako je to pro ní jednodušší. No. Tak možná, kdybyste vlastně řekli, možná, jak jsme zmínili ty přezdívky, tak... Já bych, protože to je trochu delší, no. Tak já to potom vysvětlím ve škole. Jo? Vysvětlím to, vlastně no, u Špulky je to jednoduché. Ne, jsou dvě teorie. První teorie je, že já jsem už vždycky dělal věci s elektřinou a s drátama a tak dále a dával jsem prostě ten drát na takovou špulku a proto jsem měl na kavalci obrázek s tím drátem, ale jiní říkají, že jsem neustále brečel, a když jsem brečel, tak jsem dával takhle, jsem špulil rty, což je pravděpodobný, přece jenom myslím taky. Tak možná, že to bylo, ale ne, oficiálně to nebylo. Tak já, jestli dovolíš, tak já bych řekl dvě věci. Prosím vás, samozřejmě už je to pár let, nějakých 75, tak taky si to přesně nepamatuji, to první to je. Já mám takový dojem, že když jsme přicházeli z Bohušovic, takže jsme šli tam tudyma, ale vcházeli jsme do hamburských kasáren druhým vchodem, z druhé strany. Tyhle ty dveře, pokud já si pamatuju, byly stále zavřený. Byl jenom jeden jediný vchod do Hamburku. To je jenom jako pro detail. Tohle místo je, řekl bych, jedno z nejsmutnějších, protože tady touto branou, vycházeli lidé, kteří, ta vlečka, prosím vás, kterou její části vidíte tamhle, tak ta vlastně pokračovala tady touto ulicí a šla až nakonec tady kasáren. A ty transporty, které odtud odjížděly do Osvětimi, tak ty byly přistaveny, ty dobyčáky, tady na tuto kolej a lidé určení do těch transportů vycházeli tady touto branou, to byla takzvaná šlojsna. Tady to bylo jako takový ten nejsmutnější okamžik, zejména pro nás taky. Já osobně jsem tady naposledy viděl svého otce a současně taky Frantu Majera, který ve stejném vagónu s mým otcem odjížděli. No taková smutná vzpomínka je, když já jsem se rozbrečel tady, no a Franta ještě z vagónu na mě křičel: nebreč. Tak to jsou takový ty smutné vzpomínky. Tak tolik já bych chtěl k tomu řekl. No tak je fakt, já jsem to už říkal před chvíli, že si milujem, že se šlo z druhé strany do hamburských kasáren, ale když jsme přišli, tak jsme nešli do hamburských kasáren, byli jsme na dvoře někde tam, někde jinde, tak to pod Mokelský nebo něco, já nevím, jak se to jmenovalo, ty kasáren. A potom jsme byli v hamburských, už bydleli, ne, tam prostě bydleli lidi už. Když já jsem přišel v březnu 1942 sem, tak tady už byli už několik měsíců lidé,
A v těch hamburských kasárnách, které to nebyla Šlojska, tam byli, tam opravdu bydleli ženy s dětmi. Drážďanech a v hamburských. Ano, já bych to doplnil. Prosím vás, ta Šlojska byla míněna, jak se vám říkal, pro ty transporty do Osvětimi. Nikoli Šlojska, když se přicházelo. Jo? A jinak, jak říká Erišek správně, v Hamburku byly ubytovány ženy s dětmi a muži zejména šli potom do sudeckých kasáren. Ty jsou tam tím směrem za Sokol, jako když se jde na Sokolovnu, tak ještě víc dozadu. A myslím, že ty podmokelský jsou právě tam. Ale já si na Podmokelský kasárna jako osobně moc nevzpomínám. Jo, já si vzpomínám, že jsme, protože když jsme přijeli teda z Brna, tak to nebyly, to byly osobní vagony. A načež jsme dali, měli jsme, každý jsme měli právo, myslím, dohromady na 50 kg. A teda všechno, co jsme mohli vzít sebou, muselo vážit méně než 50 kg. Měli jsme ruksaky a tašky a takový a kufr s naším transportním číslem. A vzpomínám se, že prostě se museli ty všechny ty věci dát na ten dvůr a museli jsme říct, no, teda ptali se nás, jestli nemáme určité věci, jako šperky, peníze, nože a takové věci prostě a načež se to prohlíželo potom než jsme byli potom posláni do těch různých kasáren, kde jsme bydleli. Jestli nás někdo neslyšíte, tak se klidně ozvěte. Jestli mluvíme příliš tiše, nebo... Nebo třeba blíž klidně, jo? A... Jaký byl ten vlastně první, ty dojmy, řekněme první den, dva, když jste najednou z toho sice protektorátního, ale relativně normálního ještě podmínek, když to už bylo těžší, vlastně přišli sem? No tak my jsme byli děti, jo, nakonec my jsme nějak necítili, nám to bylo vlastně skoro jedno, mít jenom 50 kilo nebo ne. To znamená, že jsme neviděli, my jsme, nemyslím, že to bylo nějak obzvlášť těžký pro nás, pro děti, ale dnes rozumím, že to bylo těžký pro ty rodiče. Takže jsme, a nakonec jsme napřed byli s maminkama, jo? Takže jsme v těch stejných kasárnách. Samozřejmě jsme nebydleli ve stejném sále nebo pokoji, ale nemám dojem, že to bylo nějak obzvlášť těžký tohle to. Já bych k tomu dodal, obzvlášť těžký pro nás děti. To jsem řekl. Přesně tak, jak ty si to říkal, protože samozřejmě v tom stáří si člověk neuvědomuje všechno to, co prožívají rodiče, ty starosti, protože oni vědějí, že nás nečeká nic dobrého. Jo? Zatímco my jsme si žili dětským takovým tím dětským naivním životem. Snad bych vám tady ještě měl říct jednu věc. My, když jsme sem přijeli, ještě taky za dob Eriška, on přijel dva měsíce později než já, tak Terezín nebyl ještě, řekl bych, vyloženým getem. To bylo, tady bydleli ještě i jako čeští obyvatelé ve svých domech, tady tohle to byly normálně obývané domy a kasárna byly ohraničený dřevěným plotem, ty chodníky. Takže ono se dalo úzkými cestami procházet teoreticky z jedných kasáren do druhých, ale mezi vysokým dřevěným plotem, takže vůbec jste neměli kontakt ani zrakový,
s okolím. Tohle trvalo někdy nějak až do konce roku 1942. Ne, červenci nebo tak, to bylo v létě. Prostě 42. Potom byl to, já nevím přesně, tak v půli toho roku 1942. No, to si... no, červené 1942. No. Červenec, jo. No, no tak to potom v létě, ty dřevěné ploty byly stržené. Ale my jsme v té době vůbec neměli kontakt s lidma z druhých kasáren. Protože na těch chodnících směli jenom jako, řekl bych, služební cesty se konat, nikoli soukromí. Jo, no, můj otec byl v studentských kasárnách, tam, jak se jmenují teďka, to nejsou kasárny, myslím už. Tak to jsem neviděl vůbec ty první no, takže vlastně, když v červenci, když se mohlo chodit, najednou se to bylo velmi příjemné, protože jsme viděli naše rodiče, teda rodiče otce, protože s matky s nimi jsme byli. A já nevím, když jsme přišli do 417, když si vzpomínáte, ne? No, ale 417 to bylo 42. v létě, to teda dohromady po tom otevření, ale kdyby byste přesně to nevím, to ale... To bylo na začátku. No, na ty podzim si myslím 42, no, tak nějak. No. Takže myslím. Vlastně vy jste bydleli s maminkou a potom vlastně, když se to ghetto otevřelo, to znáte určitě soutěže, takzvané otevřené ghetto, i když to znamená, že vlastně celé město bylo jedno veliké vězení, kde se si dneska vyzkoušeli v té hře, kde se mohlo pohybovat a kde ne, tak potom se ustavili ty kinderheimy, či ty dětský domovy, ty chlapecký. A to bylo v té budově bývalé školy, L417, kde jste ráno byli, to stanoviště 19, no a tam vlastně byly ty domovy. A vy jste byli společně zařazení teda na ten domov 7, je to tak? Ano. A byly samozřejmě domovy, například L410 bylo pro dívky. Pro dívky. A potom byly domovy pro starší, jo? Tak my jsme byli v našem domově my jsme byli všichni tehdy, jsme byli všichni, nám bylo 11 let. Kdo je tady mladší než 11 let? Jeden? A komu je míň než 12? No tak jsme byli ale takový, jo. To můžete úplně přesně představit, jo, v jakém věku jsem. Tak se ptáte, co je, jako cítí, rozumíte, to je dost těžký, jo. No já říkám jenom, že prostě, když je člověk starší, tak už to vidí. No ale můžete klidně. Jo, tak vlastně vy víte, že potom to ubytování v těch chlapeckých domovech, že tam vlastně vychovatel, už tady jméno vychovatele zaznělo, Franta Majer, a já už jsem taky vám o něm něco vyprávěl. A domov Nešarim, když čtete ten Rim, tak co tam převládá za témata těch článků asi? Dáme to dohromady. No, čili nejvíc je tam jak článků o čem? No jasně, fotbal, že jo, dějiny kopané Nešarim, jako v každém čísle. A pak samozřejmě technika hodně, no a dobrodružný příběhy a pak věci z Terezína. Takže ten sport byl takovým jako velkým tématem. A my, když jsme se zabývali před pár lety časopisem Vedem, tak zase tam ty na ten sport tolik nebyly. Oni sice hráli, ale to prostě nebylo úplně to hlavní téma. Ale tady prostě kluci z Nešarimu, tam ten fotbal, to bylo hrozně, hrozně důležitý. Takže a to se vázalo právě k tomhle místu, kam teda bohužel se nahoru nedostaneme, ale je tady poměrně, vy, když se podíváte do popíšu, když vidíte tamhle za nás, tak tam je taková sebzvedá cestička, taková prostě rovina, skloněná, a tamhle nahoře je takový vál. A za ním je takový dulík, rovnej, srovnaný, dneska už je tam prostě to zarostlý, oni tam pak měli nějaký snad vojáci, potom ještě nějak tam jezdili s nějakou technikou. A tam bylo vybudované právě hřiště. A říkalo se tomu tady... Výborně, bašta. Takže jaká je vaše vzpomínka na tyhle místo, co tady se dělo? Já jsem nebyl dobrý fotbalista, dokonce v deníku od Weinera si říká, že ten Špulka tam běží a neví se proč. Takže, ale chtěl jsem ještě, možná, že Hanuš ví více, tak samozřejmě fandil jsem, ale nebyl jsem velmi dobrý. Ale taky jsme tam hráli divadla,
Vzpomínám si, že jsme tam nacvičili takovou hru, která se jmenovala David a Goliáš. To je podle nějaké básničky od Vrchlického. Jo, znáte to tady někdo? Jo, znáte to? Jak to začíná? No, oni to znají. Cože? V té verzi Veskovce a Verika. No, právě, to bylo z toho. To bylo z toho. To bylo podle Veskovce a Verika. A šli. No, tak to jsme tam chodili a prostě to byla, a Franta Mayer to zdramatizoval, jo. A tak já jsem tam byl filištín. Prostě mám na to ty vzpomínky. A jinak, tak samozřejmě jsem byl tam na tom fotbale taky, ale fotbal hrál taky velkou úlohu v těch kasárnách, protože na dvoře, například v Drážďanských, na dvoře se hrály opravdu zápasy, ve kterých byli teda dospělí a někdy skoro, nejenom skoro, ale prostě profesionálové. Franta Mayer byl skoro profesionál, byl brankář, bral to velmi vážně a potom tady byli taky nějací němečtí židi, kteří byli taky prostě fotbalisti, a tak samozřejmě my Češi jsme byli velmi jsme byli trošku dál od těch Němců, protože my jsme tady byli opravdu Češi, jo. Vůbec potom, když sem přijížděli Holanďané, Dánové, tak prostě ten fotbal hrál už takovou úlohu taky mezi těmi národnostmi. Takže jako byly český týmy, jo, a ty holandský. Ty fotbalové týmy vlastně se skládaly hlavně takzvaně odborný, to znamená, že řekněme byl tým Jugendfürsorge, tedy tým těch vychovatelů mládeže, tým řezníků, řezníky si nepamatuju. No samozřejmě, kdo to tam chytá za ty řezníky? Jo, no, já už nevím, no, byli tam určitý Kleiderkammer tam byla taky, jo. Prostě podle zaměstnání, co to je, zahradníci byli taky. Kleiderkammer, když přicházeli sem lidi, tak zabavilo se spousta věcí a to se dávalo do takového skladu, jo, kde a v tom skladu samozřejmě my, kteří jsme byli děti, tak museli nám dát nějaký jiný kalhoty za rok později nebo za dva, jo, protože jsme přece jenom se vyvíjeli. Takže ten Kleiderkammer vlastně bylo skladiště těch věcí, co se zabavilo tady, nebo se to zabavilo, když ty rodiny odjeli z Prahy nebo z těch jejich bytů. Takže to byly hrůzy, ty týmy se skládaly právě z těch lidí. No. Já bych řekl, že ten fotbal tady hrál velice důležitou úlohu, protože se lidi na něco měli aspoň co trochu soustředit, těšit se. Zrovna tak jako na druhý straně, o tom si budeme říkat až v té škole, ta kulturní činnost, divadlo tady taky a samozřejmě i opera, místo orchestru tam byl klavír, jo, to všechno hrálo svoji velice důležitou roli a je o tom až později. Tak tolik snad k těm baštám. Vy jste teda hrál, tak vy jste hrál fotbal? Já jsem hrál, ne jako velký nýbrž tady na baště, samozřejmě. Jo. Jo, to, a jako byl jste to, nějaký stál? Ne, stál. Nebyl jsem vůbec žádná hvězda, ne, naopak. Já se teda ještě zeptám týhle souvislosti. V té sobisu Rimrim byl namalovaný vlastně takovýhle znak na několika číslech. A já když jsem se potom ptal Franty Mayera, jsem to stihnul, tak on říkal, že to byla vlastně jako spíš taková vaše fotbalová vlajka, jestli se na to pamatujete. To byla celková vlajka, jo. Ano, přesně jo. Tak.
No to je ten nešár. To je nešár. No, jo. No, nešár je, jak jsem říkal česky, jestřáb. On Franta právě byl velice jako zaujatý do fotbalu. Tím, že byl takový skoro profesionál, no tak samozřejmě. A na druhý straně on taky hodně do té kultury. Takže řekl bych, on nás vychovával tímto směrem. On vlastně chtěl být vychovatelem, takovým trošku, dejme tomu, revolučním, jo? Chtěl to udělat jinak, jak vy to děláte ve vaší škole. Gratuluju vám. Takže prostě chtěl něco dělat a chtěl svůj život prostě vlastně, aby to bylo jeho úkolem a tak dále. A proto se taky dostal na tu, proto to bral velmi vážně, že měl těch 40 lidí. Vrátně, se k tomu, no, říkám, že jenom, protože tam budeme o Frantovi vůbec, jak se k tomu dostal a podobně. Dobře. Je nějaká otázka tady k tomu místu a k fotbale, nebo k tomu, co zatím zaznělo? Já se asi chci zeptat, jestli můžu. Jak často se ten fotbal tady na té baště hrál? Já bych k tomu chtěl říct, pozor, ten fotbal na baště, to nebyly, řekl bych, ty profesionální zápasy. To byl fotbal, jak se prostě hraje mezi klukama, že se celý heim šel a jdeme si zakopat. Jo? To se nehrála žádná liga, nic podobného. Zatímco ten fotbal dospělých, který se hrál v Magdeburský, v Dražanech, tak ten samozřejmě to byla liga a to se každou neděli nějak prostě proti sobě a hrálo se, a zase to necháme na 417, tam se k tomu vrátím. Takže vlastně jste se šli zakopat klidně každý odpoledne, když bylo hezký počasí? Ne, spíš, každý, myslím každý týden. Každý týden se... Jeden den. Jo. No. A jenom, že třeba jak jste... Třeba tam si hodili kopat, jestli to jakože u vás, pardon. Jestli se mezi váma nebyly nějaký spory potom třeba jako mezi těma různýma klukama, jestli se potom nedělali nějaký klukoviny. Když jste prohráli, tak jestli... Já myslím, že oni. No tak jsme se samozřejmě prali. Na kavalcích, ale to byli jsme jako vy, jo. Někteří byli bližší některým a tak dále, prostě se tam dělali takové... Ale to nemělo tak s tím fotbalem, to nebylo nějak odvisilo. Ale byli tam takový opravdu hvězdy, jo, Getzlingerovi například, to jste slyšel, ne? Bratři Getzlingerovi, to prostě oni prostě hráli, když byli malí a jako teda skoro profesionální děti, jo, fotbalistů. Ale jinak máš pravdu, jo? Mezi sebou jsme se nebylo vždycky, byli jsme někdy nešťastní, nejenom kvůli tomu, že jsme byli v Terezíně, ale že prostě jsme měli problémy s někým a tak dále. Jsou vlastně děcka z celé republiky. Jo. To je šlaskýho soutěží a ono nevadí. A jak se přihlásí, nebo jak se do toho? Co to dělají? Internetem, přes databázi židovského muzea, jo. A oni vlastně se přihlásili ze školy, v tom prvním kole bylo asi 50 týmů, teďka už jako v tom druhém to bylo náročnější, tak to bylo 26 a to jsou nejlepší, co tady a jsou tady s Vítkou Místku a Vítkovi. A nebo jsou to ještě přes scouty, takže někteří jsou tady třeba přes scoutský oddíly. A pak jsme měli setkání v Praze po tom prvním kole, kdy jako... Je, tak ty hamburský byli tam, kde jsme byli tam, jo? Myslím, že to bude tak. Kde je střed města? Tam, jo? No. Mm-hmm.
Takže jsme byli tady na hoště. Tak to jsme někde tady. Tak to je možná, to je čas, nevím. Jsem se nikoho neptal, ale mě už jim nás vyhodili, jo? Pane děti, vy které znáte, vy které znáte. Kde jsme teď to tady? Co tohle je? I když jsme teda na jiném místě, protože se to přesně, tak je tady byla pekárna chleba. A pan Špic pracoval v jiný pekárně teda, uvidíme, jestli to ještě najdeme cestu. A když už tady stojíme, a prosím vás moc se nerozlízete, protože to nemáme domluvený, jo, aby jsme nám někdo nevynadal. I když to bylo odemčený a odebřený, jo. Takže tady vlastně teďka vzpomínka na tu práci v té pekárně. To znamená, že určitě to tady nebylo, jo? To by to vím, protože jak si na to vzpomíná, to, na to nemůžete člověk zapomínat. Tak tam se dělali nějaké rohlíky nebo něco, ale hlavně si pamatuju, že jednou za 14 dní se dělali karbinátky ze špatného masa, ale byly to přece jenom karbináty, malý. Samozřejmě to bylo jediný den, nebo teda ve 14 dnech, kdy jsme dostali nějaké maso. Tam bylo velmi teplo a měli jsme holinky a když jsme odcházeli, tak jsme si dali ty karbinátky do těch holinek, co jsme ukradli. Jo? Tady se nekradlo mezi lidma, ale tady se kradlo, říkal jsem tomu šlojzovat, jo. To se prostě brali věci jako brambory a tak dále, že prostě lidi, když viděli něco, že se to dá vzít, tak to vzali, jo. Protože tady žádný obchod nebyl, takže přece jenom lidi měli trošku víc. My děti jsme možná neměli moc hladu, jo, ale ty dospělí lidi možná víc. Takže jsme karbinátky, měli jsme holinky, které byly široké, tak jsme měli. Já si jen vzpomínám, že to strašně pálí, jo. Protože muselo se to udělat, když se to vyndalo z té pece, jo, jak se to jmenuje, ten pekáč byl velmi horký a to se dalo do něčeho jiného a přitom jsme vždycky 2-3 karbinátky dali do holiny. Bylo to dost těžké, protože se tam muselo, já si vzpomínám, že jsme tam chodili v noci, jo? To znamená, že buď to bylo brzo ráno nebo pozdě večer a přece jenom to nám bylo už asi nějakých 12 let, už jsme byli věci, protože na začátku nám bylo jenom 11, no ne, možná 13 skoro, jo. No tak, to musím říct. Tak se vydáme zase kousek dál a budeme pokračovat potom. Ale jo, ještě jsem měl říct, že ta, protože my jsme byli, já jsem tady byl v té pekárně, ne od začátku, to už bylo mnohem méně lidí tady. Jo. Jo, já nevím, jestli víte, jak se to se o tom mluvili, jo? Protože nakonec, když ty všechny transporty odjeli, tak nás tam zbylo velmi málo. Nahoře, jo, pod těma střechami. Protože ta střecha to chránila, jo? Jo, tak se budeme ještě dívat, jestli někde neuvidíme. My tady vyprávíme totiž o tom, že Špulka dělal elektrikáře a že vlastně pod těma střechama, proto se díváme nahoru, byly ledení. Tady vidíte ty izolátory, to asi bude zřejmě taky jako takhle starý, ale to z těch velkých kasaren, to bylo dělané jinak, ta instalace. Ale zkusíme na těch malých barákách najít, že to bylo pod tím okapem vlastně, zadělaný podobně jako dneska dělají telefonní kabely, tak se zkuste dívat, jestli tady nebude někde ještě nějaký zbytek a paní Žiry by nám k tomu něco řekl, jak to tady dělali.
Samozřejmě byla tady elektřina a občas to nefungovalo, takže potřebovali se nějaký elektrikáři. A tady byl ten šéf, byl člověk zvenčí, který byl tento řídil, protože musel občas přijít s nějakými součástkami a tak dále. A potom tam byli dva inženýři, židovští inženýři, kteří jeden se jmenoval Rus se jmenoval, jo? Rust. A já jsem tam byl jedinej učeň. Já jsem učeň. Já mám legitimaci, já jsem chtěl přinést, ale nenašel jsem ji, než jsem odjel z Paříže, tak jsem to nenašel. Ale to bylo až tam nahoře. Cože? Ne, ale tady jsme měli taky, tady byli. Tady ne? Jo, tady bylo. Takže tady byla teda dílna, jo, kde jste měli nářadí základní sklad, jo. A ten pan Rust mě všechno vysvětloval. Já jsem se už zajímal o to velmi, protože jako už dítě jsem dělal různé věci pod postelami a tak dále. Prostě nebyl to ještě internet, ale něco podobného. Takže vlastně 12-letý kluk vlastně se stal, že tady prostě pracoval po celém Terezíně a dělal elektřinu i ve velké vejšce. Jo. Já jsem měl velký žebřík. Tak mě to bavilo, jo. A každý mě znal potom tady. Hlavně to už bylo v době, kdy tady bylo mnohem lidí. Jo. Když jsem potom byl na technice, tak jsem byl lépe připravený než všichni moji kolegové, kteří byli v této době na Gimplu někde v normálním životě. A teď vám můžu říct taky, protože jsem byl specialista, abych mohl lézt na různé věci. Když to bylo velmi vysoký, tady byl taky žebřík u hasičů, jo. Tak když byl už skoro konec války a ti esecáci odsud odjeli, ale kolem ještě jezdili německé esecáků a nejenom Wehrmacht, to znamená ty vojáci. Tak oni jezdili s těma kamionama strašně rychle a tak dále. My jsme měli strach, že přijdou, tady budou střílet a tak dále. Tak někdo vymyslel, že by se měl dát na ten kostel nahoru vlajku. Mělo by se dát vlajku zelenou, což je signál, že tu je cholera. Jo? Tak jsme prostě, cholera tady nebyla, ale tak jsme tam připevnili tu vlajku a myslím, že kvůli tomu ti vojáci nevěděli nikdy do toho Terezína zvenčí. Já jsem to připevňoval na ten kříž, který vidíte nahoře, tu zelenou vlajku. A měl jsem trochu strach. A poprvé jsem viděl z této výšky Terezi. Bohužel nikdo to nefotografoval. Prostě měl historický okamžik, který jsem pochopil až později. Jak jste se tam vůbec dostal prakticky, protože tam se vyleze těma okýnkama? Ne, to byl ten velký žebřík hasičský. Tak se to dosáhnul, jo. No jo. Snad ještě k těm hasičům. Proto potřebovali malého kluka, jo, protože to bylo úplně tak nahoře. Snad těm požárníci měli tam, jak je ten růžový a žlutý barák, tak ten mezi nima, ten světlejší, tak tam byla hasičárna. Já se tam, taky případ, k tomu se vrátím, byl 417. A jinak tady, ještě když nahoru jsme v té budově, tady nahoře v prvním patře byly takzvané kanceláře, že jo, no to nebyla kanceláře.
tam dal právě taky kancelář obhospodařování. Dneska by se tomu říkal obhospodařování bytovým prostorem, Raumwirtschaft, a tam za to byl zase zodpovědný můj tatínek, tak ten tam nahoře seděl, tak proto v tom baráku něco. Tak já nevím, jestli to bude tady nebo tady, ale byla tam pasáž tady taková. Tady v tomhle to bylo. No, a ty, kde ty jsi to měl, no. To nevím. Tady já jsem to měl, vlastně jsem to neměl. A to vám taky ještě budu, bo já příhodu voním, no. Dobrý. To jako s ním to bylo horší, protože já, když jsem pracoval u něho, tak mě vždycky vysílal, ale bych opravoval venku nějaký dráty v zimě, bez rukavic, no tak od té doby jsem měl omrzlý ruce, no. To jsou přátelé. Já si na to nespomínám. No, já se ti nedivím. No, jinak snad ještě takovou drobnost. Za tím růžovým barákem potom v této ulici dál byla dětská nemocnice. To bylo nemocnice, říkalo se tomu u doktora Šafy. A tak tam jsem taky strávil jako delší dobu. Tak skvělý, tak děkujeme, tak budeme pokračovat takhle dál pořád jako směrem k náměstí, už to tady znáte, tak. Takže ty říkáš, že tady byly děvčata, vy jste nějak byli s děvčatama v kontaktu občas? No, tak když samozřejmě jsme byli v kontaktu, ale prostě říkám, že prostě jsme tady byli, už nebyli děti, jo, už jsme se stávali pomalu, jak se říká česky? Adolescenci, ale jo, jak se říká česky? Puberťáci taky. Dospívající, tak jsme se procházeli s dospívajícími dívkami. A samozřejmě každý občas jsme se zamilovali, ale dále to nešlo. To se přiznám, otázka, na kterou jsem asi čekal 16 let, teda romantika jako v Terezíně kvetla. A takovýhle to zamilovávání se to tady bylo. To bylo zamilovávání, tak podle toho, já mohu to soudit jenom v těch letech, kde já jsem byl. A samozřejmě byli jsme, já si vzpomínám na ty děvčata, s kterými jsme procházeli. A měli tady děvčata, které byly známé, jo. Rutka Štajnová. Rutka Štajnová, jo. Každý do ní byl zamilovaný. No ty bydleli tady a později potom se to všechno schrnulo. No 14. Do 14. Tam bylo potom všechny mladí byli. To se zrušilo L417. Počkej, ale to jsme L417, když se zrušilo, já jsem bydlel už z rodiny. Já ne, no. Já jsem bydlel tam. Aha. Mohlo se bydlet už s rodičema. A to už bylo pak ke konci války. To už bylo ke konci, to jsme 45. No. To už odjeli. To bylo 14, 15 skoro let, že? Vy jste 30. ročník? Cože? Vy jste 30. ročník? 31. 31, jak je 14. On je ještě mladý. Jo. A když teda jsme tady na náměstí, tak když si vzpomenete náměstí tehdy, teď bychom se tam ocitli, čím se to lišilo, to náměstí terezínský, kdyby jsme tady najednou byli na 70 lety. Já myslím, že se lišil se hlavně tím pavilonem, který tady byl. To bylo, protože musíte si uvědomit, že vlastně Terezín velice často sloužil Němcům jako ukázkový ghetto, kde chtěli dokázat, jak prostě se tam Židi mají výborně. Takže tady byl dřevěný pavilon, ve kterým hrála hudba. No, prostě když se natáčel filmy a podobně. No, takže když byla ta komedie s těmi návštěvami Červeného kříže a podobně, tak já si pamatuju, že se drhly chodníky rejžákem. No, to byly prostě excesy neuvěřitelné.
No. A taky jsme viděli, když potom přijížděli ti lidi s Osvětimi a z těch různých, to jsme vlastně pochopili, co se děje, jo? Protože jsme to nevěděli. A to byly příšerné situace, kde tady zůstali nějaký starý lidi a ptali se, a viděli jste, protože tam poznali někoho, kdo přijel zpátky úplně zhubený, úplně zničený a ptal se, co se stalo s mým Františkem. Ten řekl, jo, on zemře, on prostě na těch pochodech čtvrtí, na těch pochodech smrti. A tak bylo vidět ty rodiče, jo, který prostě najednou tady přežili ty děti, to byly příšerné věci. Co pro nás bylo, my to nevěděli. To byly situace, například tam nám hrozně kázali, protože my jsme přeci jenom aspoň zase asi budeme mluvit o těch přídělech potravin, které jsme měli, tak nám jasně říkali, že ti lidé nesmějí dostávat víc než kostku cukru. No, že prostě to vyvíjí jejich smrt, kdyby jsme jim dali něco víc. A tady dál potom byly sprchy a oni nechtějí do sprch. Že věděli. No. Jinak asi vám nemusím vysvětlovat, že tedy kostel tady stál, ale samozřejmě nebyl používán. Jo, protože a nebyl. No. Stěhujete například, jak to je, jako když jdete na prázdninách, jdete na 3 dny, tak máte dojem, že je to delší, a když jdete na měsíc, tak prostě... Takže je třeba měnit neustále. Já bych se vrátil ještě k tomu jídlu. Tak my jsme jednou týdně fasovali, ten proužek toho margarínu a brali jsme, taky jsme dostávali 10 deka cukru. A samozřejmě obchodovalo se s tím a cena byla, že právě jeden proužek margarínu se rovná té dávce cukru. Takže kdo chtěl mít hodně cukru nebo tak. A k tomu jsme potom ještě dostávali čtvrtku chleba. Tak to bylo takový to týdenní dávka, co jsme měli. Kromě běžného jídla, jak říkal už Eríšek, abych řekl pravdu, já si tolik nepamatuju na ty karbanátky, ale vzpomínám si, že byla ohromná delikatesa v neděli, kdy jsme měli haše. To bylo prostě mletý maso, ale ředěný prostě asi tak 1:10, ne 1:20, ale pro nás to bylo opravdu sváteční jídlo, tak to bylo k tomu jídlu. Co taky bylo velice oblíbené, ale to mohli jenom vyvolení, právě ti, kteří pracovali v zahradnictví, to bylo, že přinesli kopřivy a ty kopřivy se vařily a jedli se jako špenát. To byla taky velká delikatesa. Tak tolik k tomu jídlu, co bych ještě řekl. Ještě bych řekl něco, co bylo velmi důležité pro starý lidi tady v Terezíně. Bylo tady spousta starých lidí, protože hlavně němečtí židé, kteří hlavně byli bývalí vojáci za Rakouska. Nebo prostě lidi, kteří byli velmi sociálně na vysokých místech, a byli většinou velmi staří, tak je sem zavezli taky do Terezína, ale tady samozřejmě se o ně nikdo nestaral, dostávali taky tu polívku, načež z té polívky dostali velký průjem a za pár týdnů nebo měsíců tady vřeli. A to vlastně bylo, nemluví o psychologii těch lidí, protože jim
mi bylo řečeno, že jsou do nějakých lázní nebo něco takového, a tak samozřejmě ty lidi to bylo pro ně konec života. My jsme to neberali moc vážně. Já si vzpomínám například v těch drážďanských kasárnách, tam vždycky umřelo několik lidí za noc, jo, tak je lidé, da, protože to byly ty velké sály takový, tak když někdo už umřel, tak ho dali na chodbu. A ráno tam přišli lidi s takovými nosítky a brali ty mrtví zase na nějakém vozíku, to prostě odvezli pryč. A my, kteří jsme byli děti a kteří viděli ty mrtvoly na té chodbě, tak jsme skákali mezi těma mrtvolama. Od té doby jsem si mrtvola mě tolik nevadí. No. Chci říct jenom, že prostě to ne, jsme prostě jako děti, jsme to viděli jinak. Pánu